pomocí funkce replikace chytrého telefonu, Apple CarPlay nebo Android Auto můžete využívat kompatibilní aplikace nainstalované v telefonu přímo na multimediální obrazovce vozidla. Upozorňujeme, že zatímco funkce Apple CarPlay je v telefonech iPhone nativně přítomna, aplikaci Android Auto je třeba stáhnout. Před připojením telefonu ověřte, zda jsou udělena všechna oprávnění. Poté ve svém chytrém telefonu aktivujte hlasového asistenta, aby bylo možné použít hlasové ovládání. U stojícího vozidla připojte telefon k tomuto konektoru USB multimediálního systému. Pokud telefon připojujete poprvé, povolte používání funkce CarPlay nebo Android Auto. Pokud se zobrazuje toto tlačítko, lze funkci replikace využít. Kompatibilní aplikace nainstalované ve vašem chytrém telefonu se poté zobrazí na multimediální obrazovce. Úvodní obrazovku si můžete individuálně upravit. Pokud se chcete vrátit na rozhraní multimediální obrazovky, stačí kliknout na tuto ikonu. Upozorňujeme, že pokud je s multimediálním systémem spárován telefon, jeho navigační systém bude mít přednost před multimediálním systémem. Prostřednictvím nabídky Média můžete ovládat přehrávání hudby a prostřednictvím nabídky Telefon můžete uskutečňovat a přijímat hovory. Další nápovědu k používání systému replikace chytrého telefonu naleznete v části Nastavení, Zařízení, Návod.